Tak pane trenére, jak byste zhodnotil první přípravné utkání na soustředění? Tak samozřejmě jsme se potkali se soupeřem, který trošku má jinou úroveň, než jsme se potkávali v Česku. My jsme samozřejmě rádi, že jsme ten zápas zvládli, podle mého názoru, herně velice dobře. Bohužel má to jednu jedinou vadu, že jsme v druhém poločase si vytvořili asi 4 situace, kdy jsme mohli ten zápas rozhodnout v náš prospěch a my jsme neproměnili. A to nám trošku vadí, ale jinak si myslím, že ten zápas splnil to, co jsme potřebovali, a myslím si, že ten zápas bez naší strany, hlavně v druhém poločase, velice slušný. Je to zajímavá konfrontace s tím čínským fotbalem, takovým nezvyklým stylem hry? Tak přiznám se, že jsem se trošku toho obával, protože před rokem jsme vlastně měli první konfrontaci a ta dopadla velice špatně, protože jsme prohráli tuším 1-5. Ale dneska jsme hlavně v druhém poločase dominovali, byli jsme lepší a bohužel jsme udělali obrovskou chybu v rozehrávce a soupeř vyrovnal, ale hlavně ten druhý poločas naší strany si myslím, že byl velice slušný. Co podle vás ještě scházelo k tomu, aby se podařilo střelit tu druhou branku, protože jak jste říkal, těch šancí bylo mnoho? Tak pokud jdete 3 na golmana a nedáte gól, tak je to trošku takový zvláštní, ale to jsou takové ty situace, které samozřejmě doufám v brzké době budeme proměňovat líp, ale my jsme měli těch situací víc. Já si myslím, že ten zápas byl to, co jsme chtěli. Hráči odehráli většinou 90 minut, kromě asi dvou, kteří střídali. Takže to jsou takové ty věci, které postupně se někam posouvají a doufám, že na začátku sezony budeme v plné síle a v plné kvalitě. Pači, jak byste zhodnotil první přípravné utkání na soustředění? Tak podle mě jsme odohrali slušný zápas, mali jsme množstvo šancí, ten druhý polčas hlavně. Keby jsme ich premenili, tak ten zápas by skončil trošku inak. Ale tak sme v príprave a verím, že tie ďalšie zápasy nám ukážu, že kde sú nejaké tie slabé stránky a že ich odstraníme a na ligu budeme pripravení. Práve jak si říkal, tie šance v tom druhém poločase mrzí třeba ta jedna, jak ste tam šli vlastne 3 na brankáře? Tak všetky šance mrzí, keď sa nedá gól, ale ako som povedal, sme v príprave, ale mali sme do šanci. Mohli sme ich trošku ináč riešiť, mohli skončiť gólom, ale nic sa nedieje, ako som povedal, je to príprava a ideme ďalej. Strelil si naši jedinú branku, jak bys tú gólovú situáciu popsal? Tak Koza zahral super loptu na Kajambu a ten mi to poslal. Veľmi pekný center a už to bolo jednoduché, loptu dostal do brány. Pro tebe už to byl 4. gól v príprave, tak je to dobré pro tvoje sebevědomí takhle před startem sezóny, že se ti daří strelecky? Tak ja by som bol rád, keby sme hlavne vyhrávali a jedno to dáva góly. Sme jedno mužstvo, jedna partia, takže dúfam, že sa nám bude dariť v lige.